Nacházíme se ve sportovním stadionu Děkanka se zástupcem florbalové školy Bohemians. Můžeš se nám představit, Matyáši? Už je dobrý den, moje jméno je Matyáš Kremner, hraji za Bohemku už 10 let a byl jsem členem mistrovského týmu z loňské sezóny juniorské kategorie. Co mi povíš o sobě? Tak jsem studentem 4. ročníku obchodní akademie, studio se mi daří skloubit ve sportu, jsem šťastný, trénuju navíc kategorie mladších žáků, jsou děti do 13 let tady na Bohemce, takže se dá říct, že florbal je vlastně skoro můj celý život. Takže moc volného času nemáš, děláš ještě nějaký jiný sport? Bohužel nedělám, občas chodím do posilovny, což je taková moje zábava, ale opravdu to času moc není. Matyáši, jaký máš cíle do budoucna? Tak cíle určitě se dostat na vysokou školu, hrozně rád bych se dostal tady s mužským týmem do semifinále a vyhrál titul a určitě se dostal do reprezentace. Ráda bych se zeptala, jak často trénujete s týmem? Tak trénujeme 4x týdně a jsem za to rád, protože kluci jsou vlastně jako moje rodina, je tady skvělá parta a jsem rád za každou chvíli, kterou s nima trávím. Moje jméno je Patrik Šebek, je mi 18 let, studuju střední ekonomickou školu v Praze. Florbal za Bohemku hraju 9 let a největší mým úspěchem je asi vyhraná juniorská kategorie minulý rok. A jak svůj život kloubíš se sportem a se školou? Tak zvládám to dobře. Vždycky před tréninkem se snažím nějak naučit a na tréninku se soustředím jenom na florbal. A jaké máte vztahy v týmu? Tak myslím, že jsme jako jedna rodina, takže skvělý. To je super. A máš nějaké cíle do budoucna? Tak teď moc nevím, ale určitě bych chtěl třeba se podívat do zahraničí s tím sportem, ale přednější je pro mě studium.